Tohle musím uvíct slovy Karla Gotta, tak tohle jsem opravdu nečekal. Jako, že to způsobí takovejhle rachot, je pravda, že úplně nejsem fanoušek tady těch outfitů, ale pokud tamhle máte fešáka jako za vámi, tak musím ukázat, že do těch hadrů se taky ještě vejdu, že ještě na můj rozměr je nějaká velikost, která v rámci číselníku není v těch nadměrných. No a tohle to bylo na řadu dotazů a říkali, Pavle, ukaž se v tom kvádru, ty. Protože oni si myslejí, že v těch holínkách, že tam snad budeš, že tam snad budeš pořád. No ale k těm vidlím zase prostě ty holínky se hodějí. Ale při výjimečných příležitostech prostě i ty hadry prostě umím oblíknout. No, kdyby o to šlo. Jo, super! K tomu právě Pavel Náhrad je potřeba, aby tady bylo těch 50 tisíc podpisů těch, kteří neznají Pavla Zítka, protože Facebook to seká, přerušuje, rozpixelovává, takže doufám, že tohleto video budete sdílet a poletí do světa a do světa možná poletí i zítřejší tisková konference, protože bude někde tady vevnitř. Já jsem si vzpomínal, když jsem říkal, hele, proč nás ty média ignorujou? No oni se bojej, jo? Takže chtěl jsem, protože hodně se říkalo, když si chceš stěžovat, běž na Lampárnu. A Lampárna bývala na nádraží, tak já se tam skočím zeptat, jestli tady je nějaký takový oddělení. A my bychom chtěli udělat tu zítřejší tiskovou konferenci na Lampárně, na nádraží, ale pozveme si tam zástupce zahraničních médií, když ty český to nezajímá. A zkusíme si tam pozvat i zástupce ambasád zemí BRICS, to znamená v Brazílii se bojuje za regulérnost voleb, R je Rusko, I je Indie, C je Čína, South Africa, Jižní Afrika. Potom tam pozveme určitě lidi od Orbána, samozřejmě pošleme tam pozvánku na ambasádu do Srbska, no a uvidíme, když to nezajímá ty naše kluky, tak jestli to bude zajímat to zahraničí, protože tady to odstínění není úplně fair a myslím si, že v normální společnosti by měl dopřát sluchu každému kandidátovi, ne jenom některým. No a aby jsme ten dnešní tady petiční den zahájili tak nějak hezky česko-slovensky, tak poprosím, aby zazněla československá státní hymna. Pavle, můžu něco ještě? Já bych chtěl jenom dodat, že jsem měl těch diskuzí taky dost, co se týká Pavlových vidlí a holin, že by to mělo znít vážně. Ale víte, co jsem na to odpovídal? My chceme hlavně, a já to chci, aby Pavel zůstal svůj. Protože těch hvězdných kravaťáků, ty, co umí mluvit jako knihy, tak ty to tady totálně všechno, promiňte, posrali. Já jsem myslel, že Libor řekne dojebali, ale rozumíme tomu. Takže já jsem tohle odkoukal od Pavla, on mě odkoukal nedochvilnost, jo? Ale já přijdu o 5 minut, 20 minut později, ale Pavel, když někdy přijde pozdě, tak je to hoďka, hoďka a půl třeba. On se furt, on furt říká, že já, ale já chci, aby jsme takovýhle zůstali. Ano, v určitých příležitostech,
je asi nutný oblek. Ale ten pán s těma vidlema, ten pán z tých šiltovce, ten srdcař, ten, co mluví pravdu k národu, tak ten mluví stejně ve stejným oblečení, stylem už 2 roky, nebo vlastně 2 roky. Takže já chci, aby takový zůstal. To je důležité. Děkuju. Tyhle ty vidle, to byl dárek 28. od Romana tady na petičním stánku. Někteří tady měli tu kritiku, že tady Pavlovy vidle jsou měkký i. Ono to není celý, jo? Tady mělo být dal jsem Pavlovi vidle, jo? Pak je to v pořádku to měkký, protože ty vidle nebyly moje a dal mi je tam na úklid, takže mi je tam dal účelově. No, tolik na vysvětlenou a poprosím teď tu československou naši státní hymnu. Interpretaci československý státní hymny je báječný to, že Grace zpívá obě dvě části dohromady, že nebudete vystaveni tomu šílenému zážitku, kde já v Olomouci jsem zpíval tu slovenskou část a Libor Malý zpíval na Staromáku, než se přidali ty ostatní, protože my nikdy nezapomeneme to, aby to bylo jako dohromady, aby to bylo kompletní. Takže takhle a ještě máme pro vás jednu nádhernou naší písničku. Vyřídím stylistovi.
Tak tohle to byla nádhera Rusalka v podání Grace, takže doufám, že vám to trošku pohladilo u srdíčka a že tohle to má být impulzem, abychom si zase opět svoji zem vzali zpátky. Protože to, co se tady celou dobu dělo, bylo v rámci veřejné korporace to, že Andrej Babiš řekl, že bude řídit stát jako firmu. To nebyla náhoda, protože už v tu dobu jsme firmou byli. Ale my chceme zpátky náš společný stát Čechů, Moravanů, Slezanů a Slováků. Protože tím pádem bychom se rázem ocitli bez diktátu Evropské unie, bez válečného štvaní skupiny NATO, protože Československo nikdy nebylo členem ani Evropské unie, ani NATO. Klaus s Mečiarem se nezeptali národa. Nezeptali se podle paragrafu 327 z roku 1991, jestli si přejeme žít ve společném státě, anebo ne. Proto to rozdělení proběhlo protiústavně, protizákonně a je tam jediný termín, a to je vlastizrada. Vlastizrada je nepromlčitelná a výmluvy Václava Klause, že nebyla otázka, kterou se mohli zeptat, jsou trapné a vůbec nepatří na scénu. Proto pokud bych byl já zvolen prezidentem, určitě bych vypsal referendum, aby si lidi, kteří žijou v srdci Evropy, dali na misku vah žít v korporaci Česko pod Evropskou unií, pod tím překupováním naší elektřiny za 15 haléřů, za 10, 11 i 12 korun a plyn, který z Ruska teče přes Německo a je 4x, 5x, 6x předražený, to by byla jedna miska. A druhá by byla Československo s levnou energií, kterou si vyrábíme dostatečně soběstačně v našich elektrárnách, které ji vyrobili a postavili naši předci, a plyn a ropu napřímo z Ruska. Pan Fiala si deštníky proti drahotě může strčit někam, protože ta receptura je jednoduchá. Stačí přestat krást a bude zase dobře. Další bod, pokud neznáte můj program, tak ty body jsou velmi jednoduchý. Dalším bodem je 100% postoj směrem k míru, protože dodávkami zbraní nikdy v historii nebylo míru dosaženo a jako první krok v pozici prezidenta bych se zasazoval o uspořádání mírového summitu mocností, který bych pozval do Prahy, aby okamžitě jednali o ukončení krveprolití a o mírovém nastolení pořádku v Evropě, aby jsme neboli krajinou, tak jak říkala Čaputová, děsa ľudia, nebudu báť zomierať, ale aby jsme byli
svobodnou a svébytnou zemí, kde se dá šťastně a radostně žít a kterou potom můžeme hrdě předat našim vlastním dětem. Protože ne nadarmo je tady ten slogan budoucnost patří našim dětem a tato země patří našim dětem. Samozřejmě i 28. října jsme tady měli provokatéry z Sherwoodu, který není těžký nalézt, protože tady dlouhodobě funguje v parku Sherwood pod hlavním nádražím takové očkovací centrum už desítky let, kde se tady někteří lidé vzájemně očkují a čekal jsem, že pokud by to mělo dál pokračovat, tak potom, kdy udělali očkovací centrum v obchoďácích, že možná bude i tady. Takže tohleto jsou cílené provokace ze strany těch, kteří nechtějí, aby tady zazněla pravda, kteří nechtějí, aby akce proběhla naprosto v klidu a touží po jejím narušování a po lynči v bulvárních médiích. Tohle to už jsme dávno prokoukli. Takže ten apel, aby okamžitě začaly státy jednat o míru, je velmi nutný, ale pravděpodobně nikdo z naší vlády tohle nechce slyšet a tyhle body jsem si nevšimnul, že by někdo z favoritů volby z Aspen Institutu měl ve svém programu. Ať už se jedná o agenta Pávka alias generála Petra Pavla nebo agenta Bureše alias Andreje Babiše, za kterýho se začalo zapíchávání lidí, včetně těhotných žen a včetně našich dětí od věku 5 let. Já jsem byl na všech demonstracích, které se týkaly očkování dětí. Jestli si to nepamatujete, tak v době, kdy Láďa Vrábel se proháněl v roušce a s covid pasem Evropou za 1,7 milionu dotací, který mu poskytla covid mafie, tak jsme bojovali proti zapíchávání dětí od 1. července ve věku 12 až 15 let. Protestovali jsme proti tomu, jak je možný, že adolescenti ve věku 16 let můžou o něčem tak důležitém, jako je očkování, rozhodovat sami bez svých rodičů, jak skandálně jeden z rodičů stačil na ten informovaný souhlas o zabodání dětí ve věku 5 až 12 let, který začalo v Kotvě 13. února. 13. února jsem v Kotvě byl shodou okolností s Patrikem Tušlem a Tomášem Čermákem, který ho tam odtud odvedla policie v klepetech z toho důvodu, že neuposlechl výzvy a nenasadil si roušku. Od té doby začala šikana, která se stupňuje a ten rozsudek, který byl vynesený na soudu v Kladně, je naprosto skandální. Takže to, co bych udělal v pozici prezidenta, by byla rozhodně amnestie politických vězňů, protože to, co předvádí naše vláda porušováním paragrafů 405, 406, 407,
ten skandální performance, který je na Letný, kdy je vlajka našeho státu, vlajka cizího státu a mezi tím je zazipovaný ve fusaku Vladimír Putin, tak tohle je naprostá nehoráznost, čeho si oni jsou schopní dovolit. A další bod mýho programu je, že v rámci té mírové aktivity bych nikdy jako vrchní velitel vojsk neposlal bojovat naše chlapce proti Rusku. Nikdy. Tahle prastará taktika je už z dob Bismarcka, který jasně v 19. století říkal, je potřeba odtrhnout Ukrajinu a postavit Slovany proti sobě, jedině tak máte proti Rusku šanci. Bohužel tato taktika se právě v těchto měsících děje, kdy Vladimír Putin během 2 dnů vyléčil planetu z covidu, ale nastala ukrajinská krize, který se nesprávně říká válka. Je to speciální operace denacifikace a demilitarizace, protože mocnosti neřešily situaci zabíjení Rusů na území Ukrajiny, včetně dětí, od roku 2014. Tamhle ten chlapík na billboardu byl schopnej utéct před otázkou, co se dělo 2. května 2014 v Oděse, kde byli lidi zaživa upalováni. Ta problematika je podstatně hlubší. Jedná se o únosy dětí a tyhle zvěrstva musí skončit. Ve nemocném světě, ve kterým je každých 30 sekund unešeno jedno dítě, který je potom použito na výrobu adrenochromu, je vystaveno mučení, trýznění, tak tohle je ten hlavní důvod, proč šli vojáci bílých klobouků do tunelů a proč jsou osvobozovány děti, které tímto způsobem trpěly a byly zneužívány bandou pedofilů. Dalšími zločiny proti lidskosti jsou pokusy na lidech v rámci experimentální kandidátní látky, která byla lidem aplikována pod snůškou domněnek, falešných podvodných informací a lží, protože ti praví dezoláti a dezinformátoři seděli ve vládních lavicích a schovávali se jako údajní experti a odborníci. Mohl bys vypadnout a my k tobě taky nechodíme. Takže tolik v tomto bloku, než chlapec vypadne, protože většinou jsou tito provokatéři honorováni. A možná tady v tuhletu chvíli se hodí ta informace, abyste neskočili na špek 17. listopadu, kde se pořádá demonstrace těch, kteří vám slibovali, pokud do 25. září nebude, pokud do 25. září nebudou vyslyšeny podmínky demonstrantů, bude generální stávka. Já jsem si žádné generální stávky nevšimnul. Já jsem si všimnul, že 28. října bylo prakticky totožné pódium, včetně obrazovky, jako na demonstraci 30. října, a byl bych velmi překvapený, kdyby se zjistilo,
že nakonec to financujou ti samí lidé a ty samí skupiny, který se chystají u České televize dát tyto dva tábory dohromady, aby za pomoci takovejchhle kokotů, kterým se říká provokatéři, aby vzniklo něco, co my jako míru milovní obyvatelé rozhodně nechceme. Takže ten apel je, nenechte se vmanévrovat do něčeho, co nechcete, a buďte na pozoru, co, kdy a jak vám někteří lidé říkají. Nemusí to být úplně ve vašem zájmu, protože pro mě je vždycky Československo na prvním místě. Takže dost bylo projevu a poprosím další kulturní zážitek, protože ta Rusalka byla nádherná, tak Grace dá další kousek. A jinak, kdo nemáte podepsáno a chcete, aby Aspeňáci měli jednoho oponenta v televizních debatách, ze kterých jsem byl tak nějak rozhodnutím prestitutů vyloučen, tak přijďte blíž a podepište tohle, protože potom bude na půdě televize o show určitě postaráno. Děkuju. Tohle to bylo slyšet až v nebi a určitě je to vzkaz pro Ostraváky. Věra Špinarová v Praze na hlavním nádraží, jako by tady byla, to je asi vždycky nejvíc, co se umělcovi může stát, že i když odejde, tak jeho písničky zůstávají živé. Zdravím, Leoši. Tak tohle to byla opět nádhera a těžký kousek, který Grace bravurně zvládá. A já tady mám ještě, než Libor se dostane ke slovu, mám tady dotaz, nebo něco vám chce říct tady Kuba, který tady byl i 28. Je to 9letý bojovník z východních Čech a už se na něco ptal 28. tak uvidíme 6. listopadu, co má na srdci. Dobrý den. Ahoj. Já jsem Jakub Zajíček, jsem tady už po druhý a chtěl bych vám něco říct. Za ty 3 roky, co chodím do školy, tak jsem zažil hodně věcí. Už u první třídy od začátku jsem musel nosit roušky. Poblil jsem se z toho. To my taky, když jsme to viděli jenom. V druhé třídě už byly ty testy, všichni ze školy, všichni mý žáci si dávali do nosu. Jediné já jsem měl ze slin. To je super, protože já jsem mojí gymnazistce říkal, hele, jak to na tebe zkusej, první je, jedině si před nima odplivneš, ale žádný šťourání. Takže Kubiku, ty jsi na to flusnul prostě. Ano. Ve 3. třídě, to už vlastně byly dávno to očkování, tak skoro celý 2. stupeň byl naočkovaný. A v té době můj táta šel za paní ředitelkou. A povídal si s ní o tom, o těch testech a o tom očkování. A jak ho naštvala, tak na ní zařval. Tak mi to aspoň táta řekl. Dobře udělal.
On je totiž tatínek bývalý mistr republiky v kulturistice, jo? Jestli to víte. Takže když zařve lev, tak to se pustí na dolicí oklepou okna. A teďkom ve čtvrtý třídě jsem viděl ohavnou věc. Jsem šel na chodbu. Jsem šel prostě na chodbu, třeba jít na záchod. A najednou vidím, jak prostě maminka jde s klukem ze školy a on jí říká, tak už jdeme na to očkování. Jsem byl prostě... Bylo mi hnusně. Asi si nerozuměl, proč to dělají, viď? My jsme tady, já ti do toho trochu skočím, my jsme tady byli opakovaně u očkovacího centra Bulovky, který tady bylo na hlavním nádraží, kde tam byl vstup pro hrdiny a výstup pro hrdiny s tečkou. Teď už ty samolepky jsou nějak pryč, ale přesto zabodali 400 000 lidí a s Patrikem Tušlem, Tomášem Čermákem, Vašek Šinágl tady byl, tak jsme se domluvili v 6 lidech, tam trošku do mě se snažil kopat nějaký ocas z ochranky 920, Beverly Hills asi bydlí, tak jsme druhý den řekli, že se v 17:30 půjdeme podívat, jak to tady s ochrankou je, a bylo nás ne 5, jako u Poláčka, ale bylo nás 6. A představte si, že v 17:30, normálně měli mít do 7, tak byla zavřená. Normálně zapíchávací centrum na nádraží, jo, jak vám cukne vlak od Kolína a než vám to jede na Děčín, tak si dáte šlehu, takhle to bylo nějak myšlený, abyste se nenudili. No, tak měli zavřeno a my jsme tam byli u těch zavřených dveří a teďka tam přišla paní, zjistili jsme posléze, že byla zavočkovaná a byla s manželem, který nebyl. A teď tam lomcoval za ty dveře, ona významně koukala a se říká, hele, dneska nějak zavřeli dřív, jo, normálně mají do 7, takže jestli můžu radit, tak skočte pod vlak, je to rychlejší, jo, nebudete se s tím tak dlouho trápit, tak nakonec nevím, jestli pán se dívá na video, tak ať dá vědět, jak to nakonec dopadlo, jestli to takhle vyřešil, anebo jestli je spokojeně třikrát tečkovaný a čeká, kdy to přijde. Kubo, ještě ti to dám. A teďkom, když už nechodím, teda jsem nechodil 2 měsíce do školy a vrátil jsem se teďkom, tak paní družinářka předtím měla už 3 dávky. Teďkom po 2 měsících, jak jsem se šel zpátky do školy, tak zestárla. Úplně oteky měla. Bylo to hnusný. Strašně staře vypadala. To je dobrý postřeh od mladěse, protože ono dochází k horšímu prokrvení, protože ta krev, ono je 26 000 šarží, takže komu se ještě nic nestalo, tak jako měl slabší čajíček, ale dochází ke koagulaci krve, ke zhoustnutí a vlastně se vám jakoby ta pleť zbarvuje do šeda, hůř se to prokrvuje a dochází i k dehydratování těch buněk a k horšímu prokrvování. Takže Kuba je velmi dobrý pozorovatel. Chtěl bys být doktor? Já bych doktor fakt nechtěl být. Spíš bylinkář, ne? Spíš bych chtěl být někdy prezident jako vy. Ale Kubo, to nepředbíhej, protože minule, když jsme tady měli 28. tu debatu, tak jsem říkal, hele, když to mohl Havlovi dělat Schwarzenberg, tak by Kuba mohl být můj kancléř teda. Ale takhle trošku to tlačí, hele, ještě jsme nevyhráli. Ještě nemůžeme říkat hop, zatím sbíráme ty podpisy. To vám přeju hodně štěstí. A
teďko vlastně už končím, už nemám nic říct. Hele, bylo to skvělý, aplaus pro Kubu. Hele, kvůli takovejmhle dětem se vyplatí jít s kůží na trh, protože v tomhle tom to není nějaká prázdná floskule, ale budoucnost jsou takovýhle děti, který se nebojí říct svoje názory a svoje postřehy a cestou se třeba ještě na něco důležitýho vzpomenou. A já vám děkuju, že tu jste všichni a že fandíte Pavlovi Zítkovi. Díky. Díky, tak tady máme takový dorostenecký okýnko. Jsou tady ještě další adepti dětského pokolení. Sáro, chceš něco říct? Ne. Sára s tatínkem, když jsem někde parkoval u Jiřáku. Jablonci. Ne, v Jablonci vlastně to bylo. Jo, tak přišli a je dobrý, že dorost je takhle s rodičema na různých akcích, protože co se v mládí naučí, tak k stáru jakoby našli. Tak jo, Libore, trošku jsme ti to tady osvěžili a je to tvoje. Možná, že za chvíli řeknu jako Kubík, já už vám nemám co říct. Protože já bych se chtěl vyjádřit ještě jednou určité věci k tomu poděkování vám. A to i lidem, kteří jsou na druhé straně toho vysílání. Protože Pavel Zítko byl zesměšňován a bohužel mě to mrzelo i od člověka, který natáčí satiru, já ho nebudu jmenovat, ale s těmi digitálními bojovníky. Podívat na vlaky, jo? Že řeší sledovanost. Sledovanost řešíme proto, že cítíme tu cenzuru. To, že spousta lidí nechce, aby se vše dostalo k více lidem. Ta pravda. A já jsem rád, že ty digitální bojovníci se zmotnili, že jste tady, že ty podpisy jsou v 10 000, takže si asi někdo přestane dělat srandu, přestane zesměšňovat, urážet, protože ty digitální bojovníci museli vzít propisku do ruky, vytisknout si arch, někomu předat. Takže až tak jenom digitální nejsou. A tímto ještě jednou děkuji všem lidem, kteří tu propisku vzali do ruky. Co se týká ještě toho, co se děje, a určité věci budu opakovat a říkat už, protože se dějí fakticky ty věci kolem nás a já jsem bohužel zjistil, a říkal jsem to tady už 28., že s lidmi, s kterými jsem začínal, tak 7 z 10 lidí nejsou košer. Jsou zřejmě na druhé straně a boj mezi vlastenci není boj mezi vlastenci, ale je to boj mezi vlastenci, kteří sjednotili to naše vysílání, které jsme měli v 8 lidech a já si myslím, že se brzo k tomu vrátíme a chci to diskutovat s Pavlem, protože jsem včera mluvil osobně s Renatou Bernardy, s kterou hodně konzultuji informace, co se děje, protože ten čas, kdy trávíme s Pavlem v autech a při nějakých fyzických kontaktech a dialozích a tak dále, tak ona je tou důležitou osobou, která má více času sledovat videa a pošle třeba určitou věc a řekne, podívej se na čas 3:23 a 27:58 nebo 28 minut. Takže tam se pak dozvím ty určité informace, které zapadají jako střípky a to je hlavně ty informace, které jsou hodně důležité, to, o čem tady mluvil už Pavel,
tak to je ten 17. listopad. A my chceme s Pavlem taky tuto vládu. Chceme, aby tato vláda podala demisi. Tato fašistická vláda, která dělá tu nejhorší politiku v zemi, kterou tady máme od roku 89. Ta vláda, nebo ministr vnitra, který si dovolil pověsit vlajky, které tam visí, a hlavně chci upozornit, a říkal jsem to ve videu už, na délku těch vlajek přes celou budovu. A tyto rozměry vlajek tady visely v našem státě od roku 1939 až do roku 1945. Je to stejný styl a to, že lidé, to, že velká část lidí přijímá tuto realitu a že se nic neděje vlastně, tak věřím tomu, že bychom došli do doby, kdyby se na těch vlajkách změnilo i téma nebo symboly, které známe z roku druhé nebo z těch let druhé světové války. Takže bych chtěl upozornit na ten 17. listopad, aby se lidé nenechali vyprovokovat. Protože pan Vrábel říkal s úsměvem, že budeme protestovat. A kousek od nás u České televize i bude protistrana, která tady měla demonstraci 30.10. v neděli na Václaváku. A nenecháme se vyprovokovat, říkal s takovým psychologickým úsměvem. A bohužel, když jsme v 89. všichni bojovali v ulicích, mně bylo teda 18 let, tak jsme koukali na to a měli jsme společného nepřítele, ten totalitní režim, a většina lidí byla jednotných, která chtěla svobodu. Ale ta svoboda, nevím, jak dlouho byla, protože se říká, že od té doby, kdy pan Ruml, bývalý ministr vnitra, spal ve spacáku v České televizi, myslím, že to byl rok 2000 nebo 2001, teď nevím, tak od této doby se poměry v České televizi změnily. Od té doby měla Českou televizi pod kontrolou globalistická mafie. Od té doby se začalo manipulovat. A tenkrát ten společný nepřítel, když jsme si mysleli, že doběhnem za 5 let ty německé příjmy, tak já bych chtěl upozornit, že nevím, jak je to teď, ale už před 3 lety byl průměrný německý příjem hrubého 97 tisíc korun. Nevím, kolik je to přesně teď na naše peníze. A tenkrát ten příjem u nás byl něco kolem 32 tisíc. Takže je tam trojnásobný hrubý měsíční příjem, na který jsme nikdy nedosáhli ani z půlky. Takže jsme byli manipulováni už tenkrát v roce 90. A tenkrát jsme měli společného nepřítele. Ale protože to dovedli politici, kam to dovedli, tak já bych chtěl upozornit na ty nepřítele dva. Nepřítele globalistická mafie, kterým slouží vláda novému světovému řádu, nacistickému novému světovému řádu, respektive třetí velké říši, pokračování třetí velké říše. Ale máme tu i nepřítele, ty politici, kteří to nechali. Nechali to zajít a oni nechávají vzkazy. Je to přes více lidí. Ať se do toho Pavel Zítko nesere. Protože určití politici bojují proti novému světovému řádu. Ale proč teda pan Babiš nebo pan Václav Klaus neřeknou veřejnosti tu ostrou realitu o vakcínách, to, co se tady děje? Proč Václav Klaus potlačil moji otázku na nový světový řád a zesměšnil to, že si myslí, že žádné podmořské globální spiknutí elit neexistuje? Proč zesměšnil mou osobu nad touto realitou, když měl vedle sebe více kancléře Petra Hájka, který to řešil ve svých článcích a řeší? Ptejme se. Ptejme se proč? Aby nevznikl chaos?
aby nevznikla anarchie. A já si myslím, že tuto realitu by lidé měli vědět. Protože to je pravda, kvůli které lidi stojí na náměstí za špatnými lidmi, kteří mohou způsobit občanskou válku a mají určité své provokatéry, jako bylo tady. A ať je to provokatér, který může být mezi občany, nebo může to být tajný fízel a dělá nalitého, tak tito lidé mají za úkol rozdmíchat náš stát. A ten důkaz je i to, že 30. října na Václaváku byl nápis Majdan Prague. A existují i stránky na Facebooku Majdan Prague. Normálně legální stránky Majdanu, který způsobil údajný demokratický převrat na Ukrajině, kde se hajlovalo a byly tam nacistické kreatury v pravém sektoru a batalionu Azov. A víte, kam by vedla tato občanská válka, nebo tyto nepokoje? No, ta vláda by mohla vyhlásit stané právo, tím by mohla zůstat u moci a vést k nás dále totalitně do nového světového řádu, do třetí velké říše. To je ta realita, na kterou si musíme dát pozor a já vás žádám, abyste o tom mezi lidmi mluvili, abyste šířili tyhle věci, aby se ti lidé nenechali vyprovokovat, aby to prokoukli. A když už tam budou a chtějí protestovat proti České televizi, tak jo, ale kdyby se něco mělo semlít, ať se nezúčastňují nějaké bitky, kde by se nakonec mohli vytáhnout třeba i zbraně. Nechci šířit poplašnou zprávu, chci šířit dobro, lásku a pravdu. To je to moje poselství, které říkám a chci, aby jsme toto ustáli a viděli se v budoucnosti v mírovém nejenom Československu, ale i Evropě na celém světě, aby se nenechali vyprovokovat politici i v Číně. Protože to, co se teď děje mezi Spojenými státy a Čínou, tak ve včerejším vysílání jsem na to upozornil. Dneska ráno zvláštně hořel i Penny Market na Sokolovsku. V 5 hodin ráno, který schořel na padrť. A myslím si, že to není jenom náhoda. Že ty negativní energie působí tak, je to zásoba potravin a já si myslím, nebo obchod s potravinami, že tak jako zvláštně hořely v Americe tři firmy, kde se produkovaly potraviny, taky určitě nebyla náhoda, ale to šíření lásky a ty pozitivní energie je to důležitý, že to potlačuje to zlo. A pouštěl jsem i ve videích, nebo ve videu dokument, který upozorňoval na to, jak byl spojen Adolf Hitler s okultismem. A vede to až k dnešnímu, do současného světa, kde se v zákulisí vede to, co jsme si mysleli, že už neexistuje. Že okultismus, který ovládá celé lidstvo, a my tady na povrchu žijeme a žijeme si svým konzumním životem, má být jenom manipulace, aby jsme si nikoho nevšímali. A já chci, aby lidé vnímali, aby potlačili veškeré zlo a přemýšleli na tu budoucnost a věřili v to, že vyhraje dobro a uděláme si ten Eden, ten ráj, nejenom v našem státě, ale i v Evropě, i na celém světě. A na celém světě říkám proto, protože lidé mi pokládají taky otázku, jak to, že se vakcinuje i v Rusku. A i když jsme začali tady polemizovat nad tím, že tam mají jiné vakcíny, tak já vás můžu upozornit, že to, co se děje všude na světě, je korupce. Korupce zdravotníků, korupce skrze určité firmy. A ty prezidenti to nemají na 100% pod kontrolou, ani v Číně. Čína, když vznikla v roce 2014 banka AIB, investiční čínská banka, do které investovalo na začátku 62 států, západních států,
včetně Francie, Anglie, Německa, těch největších států Evropy finance, měla to být konkurence Světové banky. A ty měly investovat do infrastruktury propojení Čínou s Evropou i s Amerikou. A v tu chvíli byl Donald Trump u moci. A tyto finance a moc si převedly ty bohaté rody, Rothschild, Rockefeller, Morgan, Goldman a dalších 9 rodů, do této čínské banky a začaly manipulovat s Čínou a korumpovat, proto covid vyšel z Číny. A ty čistky, které si Xi Jinping teďka dělá v Číně, tak je právě dělá kvůli tomu, že zradili, i přesto, že je to komunistická vláda, ale v Číně je tržní ekonomika. Takže já se teď nechci bavit o politice jako takové, protože v Číně si myslím, že je totalita, ale není tam možná ani úplně kvůli prezidentovi, ale kvůli těm lidem, kteří zradili ve prospěch těch nejbohatších rodů. Protože tam zbohatla Čína hlavně na tom, že ukradla, ale udělali to nejbohatší rody, práci v Evropě a Američanům a tu výrobu převedli do Číny. Takže tam byli zkorumpovaní bohatí lidé, kteří dělali pro ty rody. A jsem přesvědčen o tom, že právě politik jako prezident Číny neměl kontrolu nad tím vším. Takže i tak, jak si myslím, tak i Putin, i čínský prezident Xi Jinping bojují s tímto globálním světem a s touto globálním kreaturou, tak jako Donald Trump. Takže to je realita, která se děje a je stejná, tato globální úroveň a globální boj je stejný na úrovni vnitrostátu a tady, co my, každý z vás je důležitý, každý z vás je důležitý, co uděláte, jak myslíte. A Robert Šmuk řekl, a řeknu teďka na závěr, to pozitivní. Já zopakuju slova kolegy Roberta Šmuka. Vy jste, představte si, že jste každý z vás tou jednou kapkou, která kápne do přírody, z toho se stávají čůrky nebo malé pramínky, které se vyhejbají kamínkům a kamenům a těžce si derou tu svoji cestu. Ale představte si, že tyhle malé pramínky jsou říčky a řeky, které se pak zase zbrzdí v přehradě. Ale když je těch kapek zase víc a víc, a to je ta vaše práce, těch kapek se spojovat, tak už to neudrží ani přehrada. A i ty kameny, kolem kterých ta voda si dělala novou cestu a musela je obejít, tak ty kameny vymele. Tak vymele to, co jí stojí v cestě. A to jste vy, a to je vaše práce, za kterou vám děkuji ještě jednou a věřím tomu, že ten počet se bude navyšovat a budeme pracovat společně na té nové budoucnosti, na té pozitivní mírové budoucnosti našeho nového ráje. Já vám děkuji za vás, že tady jste i za to, že jste naslouchali. Děkuji, Čechoslováci. Díky, Libone, a poprosíme na další kousek Grace.
se k výkonme, my 8 lety se k výkonme, konme, konme, konme. Tuhle píseň před řadou let naspíval také Karel Gott. A já jsem si tuhle vzpomněl, že Karel Gott před 21 lety poskytl rozhovor a v tom rozhovoru se zmiňoval o elitách, o v podstatě také tom novém světovém řádu, o iluminátech. A určitě bych doporučil, kdo to nezná, najděte si to, přečtěte si to. Myslím si, že v té době trochu ho také měli za blázna. Myslím si, že se mu to nikdo nedovolil říct, protože přeci jenom byl to mistr Karel Gott. A určitě, jestli ta doba tenkrát byla doba příprav, tak bohužel těch několik posledních let mám ten dojem, že nastala taková jakoby rychlejší realizace toho, o čem tenkrát on mluvil. A dnes si myslím, že opravdu těm elitám jde o to lidi rozeštvat, oslabit a následně ovládnout. Takže za mě bojujte s tím, jako s tím bojujeme my, jako s tím bojuje Pavel, jako s tím bojuje Libor a všichni a myslím si, že je to velmi důležité. Děkuju. Tak to byl parádní duet tady a držíme i přesto poněkud ochlazující se počasí. Je to takový malej trénink na vánoční trhy, ale dostávám tady zprávy průběžně, že se sbírá i na jiných místech, že Ostrava vlastně, když tady byla Věra Špinarová jako velká rodačka, tak stále probíhá Greek restaurant Delphi v Ostravě a kurýr razí zítra vlakem, protože ve 3 hodiny tady bude tiskovka. Očekávám, že opět bez novinářů, ale uvidíme, kdo z těch zahraničních médií by eventuálně zašel, aby zdokumentoval tady, jaká férovka se hraje v podání našich borců. Ale pokud to vidíte a nesouhlasíte tady s tímhletím odstíněním a s tímhletím hraním na jednu branku,
tak si myslím, že o to rychlejš se může povíst ty podpisy pozbírat a 8. do 16 hodin to tam určitě odvezeme, ale i zítra vlastně od 3 hodin budeme tady v prostorách hlavního nádraží, takže i zítra nás můžete tady někde zastihnout. Já jsem se ptal po tom, jestli tady bude někde prostor lampárna, tam si můžeme chodit stěžovat, ale asi ne, takže určitě něco vybereme, kde budeme slyšet a vidět, a pokud to neuslyší u nás, tak možná, že to uslyší ve světě, jak se to tady kočíruje, ale rozhodně budeme bojovat do poslední možné časové linie, která tady bude, aby pravda mohla jít do médií a aby aspeňáci tam měli nějakýho oponenta. Protože je velmi těžký pozbírat 50 000 podpisů fyzicky. Já jsem volal s Rakušanama a ty říkali, no jedeš to elektronicky, ne? Ti pošlou takhle. To jsem říkal, jste se zbláznili, tady je to prostě růčo, fůčo. Tak v Rakousku, když se volil prezident, tak stačilo 6 000 podpisů. Takže takhle se to hraje a hraje se to kapánek nefér a trošku jinak než ve zbytku Evropy, ale to nás činí otužilejšími a jak jsem pouštěl teďka Davida Volta v té osmistovce v Mnichově z roce 1972, to je už 50 let, kdy chlapík s čepičkou z posledního místa doběhnul pro olympijský zlato, tak i tohle se může stát, pokud se lidi spojí, dají dohromady. Báječný bylo poslouchat, že i nad tím podepisováním, kde se musíte fyzicky potkat a nejde to řešit online, takže lidi o sobě začínají vědět, pokecají si, zjistí, že mají podobné názory na věci a myslím si, že o tohle jde zejména. Aby se spojovali lidi, aby podle těch olomouckých artikul, který tady máte, aby se spojovali od spoda, protože ten další program je na rekonstrukci celkovýho systému, kde tady slouží ne lidem, ne občanům, ale slouží to politikům a slouží to k vysávání rozpočtů a k rozkrádání peněz, kdy to pravidlo hod mi hlas a 4 roky drž hubu, tak tohleto by mělo být vystřídáno funkčnějším modelem, kdy 180 okresů by mohlo být tou platformou pro to, aby od spoda bylo vybudováno něco zcela nového pro lidi, protože tím pádem zjistíme, že Senát je zcela k nepotřebě, že těch poslanců stačí 100, že by měli být správci toho okresu, správci toho území a že by měli být okamžitě odvolatelní a nastoupila by v pořadí druhá garnitura, kterou by volili lidi přímo ze všech lidí, nikoli z politiků. Takže tohle to je v tomhle bloku za mě všechno. Pomalu se chýlíme do poslední 3/4 hodiny plánovaného meetingu a poprosím o kousek zase kulturní zpěvácký. Thank you.
zase do Ostravy to letí, aby jim to sbírání podpisů šlo lépe. Jen co si střílí.